Odise už také, Takagi 12, Luskadu 10 a pak už 28, Jacques Detraulan a tak dále a tak dále. Kurzy nad 60 byla odstartována, 115. velká pardubická steeple chase České pojišťovny. 16 koní se vydává na kurz dlouhý 6900 metrů. 31 překážek čeká na účastníky tohoto dostihu za krásného podzimního počasí. Jako první podle očekávání Redensen je tam první pád a je to Registana. Registana s Jimem Crowleym padá na druhé překážce. Věřte nebo ne, na druhém skoku končí největší favoritka Registana s Jimem Crowleym. Samozřejmě nemůžu si být jist na 100%, protože vidím to, co vy, ale dal bych téměř ruku do ohně, že to byla Registana. Koni nabíhají na velký taxis, tak trochu tady posmutněla atmosféra, ale jede se dál. Redensen jako první, za ním Astaven, oba tréninkoví partneři Registány, potom Takagi, problémy tam měl Highland, ale Růžičková to ustála, Laneret a Registána si skočila velký taxis bez Jima Crowleyho. A ještě tam vidím jednoho volného koně bez jezdce, pokusíme se ho identifikovat co nejdřív. Na prvním místě Redenser a nabíhá na Popkovický příkop. Mám pocit, že na irské lavici zaváhal a Staven s Tomášem Hurtem, je to možné, vypadá to tak. Ano. A Staven s Tomášem Hurtem, tedy druhý svěřenec Čestmíra Olehly ze stáje Vrbna Racing, skončil na páté překážce, takže rázem může trenér Olehla zapomenout nejen na pokus o kompletní obsazení medailových stupňů, ale také na to, že by Registana a Astaven vůbec dokončili tento dostih. Tak to je opravdu rána pod pás. Ano, tady volný kuň bez jezdce a s číslem 7 pobíhající Registana. Moc ráda by sama dokončila ten dostih. V našem summary se podíváme, zda to byla chyba jezdce nebo chyba koně. Ale Registana nespadla do stihu snad 4 roky. Asi se tam Crowley nechal zamotat do nějaké kolize a špatně odhadl situaci. Redenser tedy na prvním místě. Teď se situace trochu sklidňuje, pokračují oba ostrované. Velké problémy tam má. Mám pocit, že to byl irský Takagi, ne, nebyl. Odise už to byl, Odise už a Marek Stromský, ano, Marek Stromský se nemohl udržet v sedle, takže Odise už ztrácí svého jezdce a také nepokračuje v dostihu, takže Odise už a Stavena Registana. Red Dancer podle očekávání stále s velkým náskokem vepředu. Asi Dušan Andrés v jeho sedle ani neví, že Registana a Staven už dál nepokračují. Na druhém místě Jacques Detraulan, třetí Maskul, potom irský Takagi, Kedon s Váňou na pátém místě, vedle něj Decent Fellow, samozřejmě, že týmu Josefa Váni se teď otvírají obrovské možnosti a obrovské šance. Rázem jsou 3-2, Jacques Detraulan a padá Václav Luka. Václav Luka je ze sedla, takže rázem je to 2-2, protože Váňa má dva koně v dostihu a Olehla také. Maskul se posunul na druhé místo. Jako třetí irský Takagi, který si vede náramně dobře s Jasonem Maguirem. Čtvrtý je Decent Fellow, pátý Kedon, potom Nostalgia s Kameníčkem. Pozor na ní, má úderný finish. A dopředu jde také Iraklion s Havelkou. Poslední je Escott se Zdeňkem Matysíkem. Dušan Andrés má situaci pevně v rukou, ale skvěle si vede Maskul s Dirkem Furmanem. Zatím ukázková jízda tohoto německého žokeje. Žebinový nástupce Petera Géma. Poplerův skok. Maskul, který bývá pomalu na nohách, chodí většinou ze 6. ze 7. místa takhle brzy ve Velké Pardubické už u prvního koně. Kdo by to byl řekl? Třetí je Takagi. Čtvrtý Decent Fellow, potom Iraklion, Kedon, koně jdou na drop před diváky, Red Dancer, Maskul, Takagi, Decent Fellow, Kedon, Iraklion, Luskadu, Nostalgia, potom Bělovoc, Highland, Escott a Laneret. Tito všichni pokračují v kurzu Velké Pardubické. Jo,
Josef Váňa to má rozehrané fantasticky. Čekalo se, že Kedon půjde vedle Red Dancera na prvním, druhém místě. Je vidět, že Váňa si s ním rozumí, dokáže ho podržet v koních, ušetřit mu síly. Hadí příkop. Na posledním místě momentálně Chajlan s Martinou Růžičkovou. Velká voda, Red Dancer na prvním místě, ale zdaleka už ne s takovým náskokem. Maskul mu dýchá na záda, Takagi je třetí, čtvrtý Decent Fellow. Au, Takagi, problémy ze sedla, Jason Maguire. Irský Takagi končí na velké vodě. A je tam další pád, to byla, myslím, Martina Růžičková ze sedla Highlanda. Na velkém vodním příkopu upadly dva koně, Highland a Takagi. A tahle šestice to pořádně natáhla a to jsou velmi dobří koně. Velké zahrádky, Red Dancer, Decent Fellow, Maskul, Iraklion, Kedon a Nostalgia. Stíhá je ještě Bělovoc, trápí se už britský Luskadu, za nimi ještě Laneret a Escott. Tak startovní pole Velké Pardubické, říkalo se, to je tentokrát na výsost kvalitní. Čekalo se, že jen stěží prořídne, ale podívejte se znovu. Některé překážky zamotaly hlavu jezdců i koní. Suchý příkop za lesem, chvilka uklidnění, Red Dancer s Andrésem. Za ním potom Decent Fellow s Bartošem jako třetí. Maskul s Furmanem, už trochu vyjížděný a povízený. Čtvrtý je Iraklion s Havelkou, pak je Kedon s Josefem Váňou a Nostalgia s Kameničkem. Pak už znatelná díra, Bělovod k sedmý, Laneret osmý a Escott devátý. Mám pocit, že Luskadů už pomalu končí se silami, je daleko, daleko vzadu. Irský Takagi si počínal lépe, ale upadl na velké vodě. Živý plot u hangáru. Velký anglický skok, přichází na řadu překážka, která může zamíchat startovním polem. Problémy tam měl Iraklion, ano, Iraklion a Radek Havelka na velkém anglickém skoku padají. A dopředu se dostává Decent Fellow s Josefem Bartošem, Maskul už bičíkem vyjížděný Dirkem Furmanem a Kedon s Váňou zatím cválá v klidu. Decent Fellow, Maskul, Red Dancer přepustil po třech čtvrtinách do stihu výsostné postavení a klesá. A Nostalgia bude zadržená, jestli dobře vidím, ano. Red Dancer s Andrésem, obrovské problémy na velkém Havlově skoku. A teď to vypadá na Decent Fellow a Maskula. Josef Bartoš ještě sedí, Kedon je třetí. Na prvním místě Decent Fellow, jako druhý Maskul. Na třetí pozici Kedon. Na čtvrté místo se dotáhl Laneret. Red Dancer s velkými problémy už nestíhá. Bělovodský pátý. Šest mín olehla dnes asi triumf slavit nebude. Decent Fellow a za ním Maskul. Kedon je třetí s Váňou. Josef Bartoš to má fantasticky rozehrané. Předposlední skok. Jirk Furman stále pobízí a vyjíždí Maskula. Blíží se k Decent Fellowovi. Decent Fellow nemývá dobrý závěr. Na rozdíl od Maskula. Furman si sundává ochranné brýle, aby lépe viděl na celou situaci. Decent Fellow a Maskul v cílové rovince. Teď už to bude o vůli. Kdo vyhraje Velkou Pardubickou? Poslední překážka. Decent Fellow a Maskul krásně skočil. Decent Fellow s Bartošem a Maskul s Furmanem. To je souboj jako hrom. Kedon zůstane třetí. Nádherný pohled, ale ten nám nic moc neříká. Bude to Decent Fellow nebo Maskul? To je souboj. Decent Fellow vepředu, Maskul vepředu, Decent Fellow vepředu, Maskul vepředu. Maskul jde před Decent Fellow a vyhraje Velkou Pardubickou. Po třech letech Maskul je první. Decent Fellow druhý, Laneret třetí, Kedon čtvrtý. Na pátém místě Bělovodsk, na šesté pozici Red Dancer a na sedmé Escott. A to je všechno, dívám se do cílového prostoru.